Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. A dneska jdeme opět na jednu moderní sektu. Víte, že poslední dobou jsme se zabývali korejskou církví, sektou Shincheonji, kterou vede pan Iman Hee. Nedávno vyšel ve Flowy článek a vyjde brzo další reportáž o tom, co se prostě v tuhletý sektě děje. I tady v Praze je strašlivý týrání. Nedávno zveřejnili dokonce fotku o tom, jak ve svatyni už je 11letý dítě, což znamená, že jako doufám, že teda to malé dítě teda taky netrpí jako jenhle strašným způsobem, ale je to možný. No a já jsem včera poslouchal podcast od skupiny Kultish. Můžete najít prostě na podcastech a jakože na Google. A jako měli dvoudělný pořad o infiltraci do Shincheonji. Nevýhodou toho pořadu je bohužel to, že oni to vnímají z křesťanský trošku perspektivy, takže část toho je prostě jakože vysvětlování, proč podle Bible to není správný, což je teda hrozný kit. To opravdu jako musíte přeskakovat, to jsem jako nedával. Ale mezi tím říkají i užitečné informace. A jedna z nejšilenějších věcí bylo, když jsem se dozvěděl, jakým způsobem v USA Shincheonji infiltruje tamní církve a jak se snaží získávat nový členy, jo. Hodně mě pobavilo třeba to, že toho týpka, který o tom vyprávěl, bývalý člen, tak toho tam nalákali členky přes Seznamku. V Americe prostě dostávají ty členky za úkol si vytvořit spoustu profilů na seznamkách, křesťanských seznamkách, online seznamkách, něco jako křesťanský Tinder. A tam prostě si několik měsíců prostě píšou s nějakým klukem, jakože ho balí a pak ho přilákají do Shincheonji. Tak to mi přišlo jako fakt dokonalý. To už je skoro trošku jako flirty fishing prostě od rodiny, která kdysi tohle dělala sekta. Ale ty teda přímo i dělali šukec jako. No a ještě zábavnější věc. Shincheonji má něco, znáte z Bible takový to, že víra hory přenáší. Jo. Tak existuje něco, čemu se říká právě přenášení hor. A to se tímhle jako slovním spojením se nazývá, když se podaří Shincheonji infiltrovat a konvertovat nějakou celou církev. To je jejich plán, protože oni věří, že se všechny církve jednou přidají Shincheonji. A teď jak to dělají? Dělají to úplně šíleným způsobem. Jo. Ty Američani vyprávili, že prostě v USA oni vždycky vyberou jednoho nebo dva lidi, kteří se stanou tajnýma agentama, který jakoby vstoupí do té církve. Nějaký, prostě protestantský nebo jakýkoliv. Většinou to musí být nějaká, čím menší samostatná církev, tím lepší, že jo, nekonvertují katolickou obec, ale malinký církvičky můžou. Potom roky klidně tam jsou a předstírají, a jakože věří všemu, co tam učí a dostávají se do vedení. A ve chvíli, když jsou ve vedení, tak vlastně nějakým způsobem tam dostanou biblický kurz a prostě snaží se převést na Shincheonji. A tohle to jsou fakt jako sofistikovaný plány mnoha lety na infiltraci nějakých církví. Já jsem to psal českým ex-členům a jeden z nich mi řekl, že se něco podobného dělo i tady včera třeba v Chebu. Že prý v Chebu právě skonvertovali nějakého jako kněze z nějaký církve. A on tam začal podsouvat, aniž by to kdokoliv věděl, učení Shincheonji. A dokonce i zval na biblický kurz a pak tam přivedl Jonatána, toho prostě kazatele tady Shincheonji, a ten tam taky kázal. A teprve potom, když vyšly nějaký články, tak si to najednou nějaký lidi spojili a řekli, počkat, dej tenhle týpek, to je tenhle. A najednou zjistili, že vlastně už jejich církev věří skoro Shincheonji věcem. Úplně prostě neskutečně a netušili nic, jo. Navíc Shincheonji mají ve zvyku opravdu tajit i ve svoje nauky. Oni navenek klidně řeknou, jo, my věříme trojici, my věříme, já nevím, že Ježíš je Bůh a takovýhle ty klasický křesťanský věci, na který ale ve skutečnosti vůbec nevěří. Tak to je taky docela dobrý masakr. Já jsem z toho fakt byl překvapený a ukazuje to, že ve světě stále ještě existuje spousta dalších nových infiltračních metod. Tohle mi teda přijde, jakože opravdu, i ty Američani tam říkali v tom podcastu, jakože tohle ještě neviděli u žádný sekty. Tak jo, tak možná se ještě máme na co těšit tady v Česku. Víte, že Shincheonji se o něco podobného snaží i pomocí té svojí mírotvorné organizace, jmenuje se HWPL, jmenuje se to HWPL, nebo takhle. A přesto dokonce Rastislav Čižmar, ten hlavně jejich vedoucí, který teďka vede jejich bratislavskou tajnou pobočku, tak se takhle dostal na foto s Čaputovou, jo, prostě se slovenskou prezidentkou. A ta vůbec samozřejmě netušila, že to je jaká sekta, že jo, prostě to vypadalo jako, hele, my jsme organizace, co pomáhá lidem a jsme prostě bez denominalizace, prostě bez jakýkoliv konfesní příslušnosti a takovýhle věci, a to samozřejmě není pravda, že jo.
No tak jo, tak to bylo takový krátký info o Shincheonji. Určitě se podívejte na ten podcast, poslechněte si další věci, protože se to začíná rozjíždět. Já dneska natočím ještě speciální video na Hero Hero, kde budu rozebírat Kaletovo spolupracovníky a jejich život a jejich minulost. Budu to natáčet tam, protože jsou to prostě hodně soukromé informace a nechci, aby to jen tak kolovalo, ale těšte se na to. No tak jo, tak dávejte pozor na sekty a jukněte, když tak do poznámek, jestli tam najdete něco zajímavého.